teď už musíte ty jazyky, že všichni umět, musíme se trošičku ty počítače, jsou automaticky prostě povinnost. A když už to prostě není v hlavě, tak je dobré mít to alespoň na hlavě. Aby dcerka nebo i chlapec, zkouše to jedno, že? Ten unisex, nebo jak se tomu říká. Aby prostě zaujali ti mladí. Ano, když přijde na to pracoviště žádat o místo, tak aby trošičku to vypadalo. Aby tam nepřišla nějaká smutná dívenka a nekňoukala tam. Když nemá v hlavě, může mít na hlavě. A může mít na hlavě krásný sisalový klobouk, který nevypadá jako sisalový samozřejmě. Sisal je to, z čeho jsme drhávali my. Ve školních družinách, vzpomínáte na to, taky ten provázek. Bylo to takové odporné zabíjení času a podívejte se, co z toho dokáží někde jinde udělat. Klobouky z firmy Tonak! Thank you.
Já jsem úplně, prosím vás, uvětržený. Všimli jste si? To byl mužský. Ten s tím největším kloboukem. Teďka. Já vím, kdo to byl. Já vám to řeknu. Za to, co mi provedl. To byl vynikající vizážista, který mě dnes líčil, pan Ivo Špes. Udělal to dobře. Náhodou, to jsem jenom chtěla tak mu udělat reklamku.